We're addressing the subject of evangelistic preaching. A tak my se tedy soustředíme na téma evangelizačního kázání. And to this point we've looked at two main headings. A do téhle chvíle jsme se podívali na dva hlavní body. In our first session we talked about why it's so rare. V té naší první lekci jsme se dívali na to, proč je evangelizační kázání tak jedinečné nebo tak osamostatnělé. And then in the second session we addressed why we must do it. V té druhé lekci jsme potom mluvili o tom, proč potřebujeme kázat evangelizačně. Now in this third session I want to address what does it include. V té hodině, která je před námi, já s vámi chci mluvit na téma, co evangelizační kázání zahrnuje. In other words, what are the essential elements of this gospel message? Jinými slovy, co zahrnuje evangelizační kázání. Now the word gospel means good news. Slovo evangelium znamená dobrá zpráva. It means glad tidings. Znamená to ty radostné noviny. And it's not just good news. A není to jenom dobrá zpráva. It is the greatest news that has ever been told. Je to ta nejlepší zpráva, která kdy byla řečena. But there would be no good news if there were not bad news. Ale nebude žádná dobrá zpráva, pokud napřed nebudete mít špatnou. And it is the bad news that makes the good news the greatest news to ever be told. Je to právě ta špatná zpráva, která dělá z té dobré zprávy tu nejlepší zprávu, která kdy byla řečena. So, I want to talk about the four pillars upon which the gospel rests. A tak já chci mluvit o 4 pilířích, na kterých evangelium spočívá. The four essential distinguishing marks of the gospel. Máme tam ty 4 hlavní pilíře, které odlišují evangelium od všeho ostatního. And as you think about the gospel and as you preach the word of God, A tak jak přemýšlíte o evangeliu a jak přemýšlíte o tom, jak kážete slovo you Boží, need to keep these four headings in mind tak potřebujete pamatovat právě na tyto 4 pilíře. because each are critically important. Každý jeden z nich je velice kriticky důležitý. And here they are by way of introduction. A já vám je předložím jenom ve formě úvodu. The gospel is a message about God. Evangelium je zprávou o Bohu, It's a message about man. je zprávou o člověku, It's a message about Jesus Christ. je zprávou o Ježíši Kristu And it is a message that demands a response. a je to zpráva, která vyžaduje naši reakci. So each of these four are critically important, A tak každý jeden z těch 4 pilířů je velice důležitý. like a table with four legs. Je to jako kdybyste měli stůl, který má 4 nohy. Remove any one of the four legs and the table tips over and collapses. Pokud kteroukoliv z těch noh odeberete, potom se vám celý stůl zřítí. But with all four legs in place, the table remains stable. Ale pokud máte všechny 4 nohy na správném místě, potom bude solidní a bude stálý. So this should be in the back of our minds, A tak to je to, co bychom měli mít na pozadí naší that we mysli. can pull forward in the midst of our preaching, Věci, které můžeme vytahovat jednu za druhou uprostřed našeho kázání. and also in the midst of our writing our sermons as well. A také uprostřed toho, kdy píšeme a komponujeme naše kázání. These four are ever before me. A tak tohle jsou 4 věci, které mám vždy na paměti, které jsou vždy přede mnou. So the gospel begins with God. Evangelium začíná s Bohem Everything begins with God. a je to všechno začíná s Bohem. There would be no understanding the gospel until we understand God. Nebudeme mít žádné porozumění evangelia, dokud neporozumíme tomu, kdo je Bůh. It begins with understanding that we have been created by God. Začíná to porozuměním toho, že jsme stvořeni Bohem, We have not created ourselves. že jsme nestvořili sami sebe, We are not the product of society or the culture, že nejsme výsledkem naší společnosti nebo kultury, but we have been made directly by God himself. ale že jsme stvořeni přímo Bohem. And as we have been made by God, we have been made in his image. Tak jak jsme byli stvořeni Bohem, tak Bůh nás stvořil ke svému obrazu. We have been made different than the rest of creation. Jsme stvořeni jinak než zbytek stvoření. We have the capacity to have relationship with God. Máme schopnost mít vztah s Bohem And we are morally accountable beings before Almighty God. a jsme také morálně vykazatelným stvořením před všemohoucím Bohem. Because we are morally accountable, we must give an account of ourselves to God. Protože jsme morálně vykazatelnými, potom budeme stát ve dne toho té naší vykazatelnosti před Bohem. And we are all measured by God himself. A je to Bůh, který nás poměřuje. We are measured by the holiness of God, Jsme poměřováni Boží svatostí, by the moral perfection of God. Boží morální dokonalostí. God is flawless and morally perfect. Bůh je bezchybný a je morálně dokonalý. It is impossible for God to sin. It is impossible for God to err. Je nemožné pro Boha, aby hřešil, a je
pro Boha nemožné, aby udělal jakoukoliv chybu. And we are measured in the balances by God. A tak my jsme poměřováni Bohem samotným. Jesus said in Matthew 5, verse 48, Pán Ježíš řekl v Matoušovi 5. kapitole 48. verši: You shall be perfect as your heavenly Father is perfect. Buďte dokonalí, jako je dokonalý váš nebeský Otec. And that is an echo of Leviticus 11, verse 44. A samozřejmě Pán Ježíš navazuje na Levitikus 11, tou kapitolu 44. verš, In which God says, I am holy, therefore you shall be holy. kde Bůh Otec říká, já jsem svatý a proto i vy buďte svatý, jako jsem já. So we are not measured against one another. A tak se nepoměřujeme jedni s druhými, We are not measured by our own expectations. nepoměřujeme se našimi vlastními očekáváními, We are not measured by the social customs of the day. nejsme poměřováni sociálním standardem dnešní doby, We will be measured by the perfect holiness of God himself. ale jsme poměřováni tou boží svatou dokonalostí. And we will be measured by God A je to také Bůh, který nás poměřuje against God's own holiness, a Bůh nás poměřuje se svou vlastní svatostí. and we are accountable directly to A God. my jsme tedy v důsledku vykazatelní přímo jemu. Without this first aspect of what the gospel is about, Bez tohoto prvního aspektu, o čem je evangelium, then the rest of what we have to say makes little to no sense. by zbytek všech těch ostatních věcí, které chceme říct, nedával skoro žádný smysl. So it begins with God, A tak začínáme Bohem. a message about God. Je to zpráva o Bohu. Second, the gospel is a message about man. Za druhé, evangelium je zprávou o člověku. God created the first man, Adam, Bůh stvořil prvního člověka Adama and charged him to live in a particular way. a přikázal mu, aby žil určitým způsobem. He told him he could eat of every tree in the garden, Řekl mu, že v té zahradě, do které byl dán, může jíst z jakéhokoliv stromu chce, except one tree, kromě jednoho jediného. the tree of the knowledge of good and evil. Stromu poznání dobrého a zlého. And as you know, God said, in the day that you eat of that fruit, you will die. A jak víte, Bůh také řekl, v den, kdy budeš jíst ze stromu poznání a dobrého, zajisté zemřeš. God is a perfectly holy God. Bůh je dokonale svatým Bohem And just one little sin against God a pouze jeden malý hřích proti Bohu is enough to bring death in every aspect. je dostatečný k tomu, aby přinesl smrt v každém aspektu našeho života. And as you know, Adam ate from the tree of the knowledge of good and evil. Jak víte, Adam jedl ze stromu poznání dobrého a zlého It was actually a mercy of God to prohibit eating from that tree. a byla to boží milost, boží ochrana, která mu zakazovala, aby z tohoto stromu jedl. Because Adam was to be innocent of evil. Adam měl být nevinný, neměl ani zakusit to, co je zlé. And the knowledge of evil would pollute his mind. A porozumění tomu, co je zlé, by zahambilo, znesvětilo jeho mysl. And it would defile his soul. A znesvětilo by to i jeho duši. But Adam ate of the tree. Ale Adam šel a jedl And immediately he died. a přesně v ten okamžik zemřel. Just as God said he would. Přesně jak Hospodin předpověděl. That is how holy God is. A to je, jakým způsobem Bůh je svatý. And just one sin committed against an infinitely holy God Jenom jeden hřích, kterým se proviníme proti nekonečně svatému Bohu, is sufficient to bring death je dostatečný k tomu, aby přinesl smrt. in every aspect of death. Smrt v každém aspektu našeho života. And Adam died immediately spiritually. A Adam v ten moment zemřel a zemřel duchovně. And there was a separation between God and Adam. Nastalo oddělení mezi Bohem a člověkem And Adam became aware of his sin. a Adam si byl vědom svého hříchu. He began to die physically, A v ten moment začal umírat také fyzicky. as he would now have a limit to how long he would live upon the earth. A od tohoto momentu bude mít vyhraněný čas, jak dlouho bude žít na zemi. And he began to die emotionally, Začal umírat emocionálně, as he became aware of his guilt tak jak si byl vědom své viny and painfully aware of his sin. a jak si byl vědom svého hříchu. And no longer was God desirable. Bůh už pro něj nebyl někým, po kom by toužil. Now he wants to hide from God. Nyní se chce od Boha schovat. And he dreads any encounter with God. A utíká, skrývá se, nechce být Boží přítomnosti. And he seeks to cover up his own sin with his own works. Snaží se zakrýt svůj vlastní hřích svými vlastními skutky And one day he would die
ultimately, eternally, A jednoho dne zemře na věky, unless God intervened. pokud Bůh nezasáhne. And so this is where the gospel begins. A tak to je, kde evangelium začíná. Not only a message about God, but a message about man. Není to pouze zpráva o Bohu, je to také zpráva o člověku. And Adam's sin was immediately imputed to every person who would ever live. A v ten moment, kdy Adam zřešil, jeho hřích byl připočten každému člověku, který bude z Adama zrozen. Adam's sin was charged to the account of every man and every woman who would ever live. Adamův hřích byl připočítán na účet každého člověka, který kdy na téhle planetě bude žít. And you and I became sinners long before we were ever conceived in our parents' womb. Vy a já jsme se stali hříšníky daleko předtím, než jsme byli počati našimi rodiči. And Romans 5 verse 12 says Římanům 5. kapitola 12. verš that when one man sinned, all sinned. říká, že v jednom člověku jsme všichni zřešili. And so that sin was charged against our account. A tak tento Adamův hřích byl připočten i nám. It is the doctrine of imputation. A je to právě to učení, doktrína o přičtení hříchu. And not only was Adam's sin charged to every person's account. A nejenom, že Adamův hřích byl připočten na účet každého člověka. And let me pause for just a moment and ask this question. A já chci jenom na chvíli pozastavit a zeptat se vás na tuto otázku. What does a person have to do to go to hell? Co musí člověk udělat pro to, aby šel do pekla? The answer is nothing. Odpověď je vůbec nic. Just do nothing. Dělejte nic a dostanete se do pekla. Because Adam's sin has already been charged to your account. Proč? Protože Adamův hřích je na vašem účtu. And you and I may say that's not fair. A vy a já si možná můžeme říct, to není fér. You and I would have made the very same decision. Ale vy a já bychom udělali naprosto stejné And rozhodnutí. we're no better than Adam. Nejsme vůbec o nic lepší než Adam. If anything, he would be better than we are. Kdyby něco, tak Adam byl lepší And než he my. acted as our representative. A on jednal jako náš reprezentant, jako náš zástupce. And it's like in an American football game. Je to jako kdybyste měli hru amerického fotbalu, When one player breaks the rules, když jeden hráč poruší pravidla, the whole team is penalized. tak celý tým dostane And go ahead. ten trest. And there is a solidarity between Adam and the entire human race. A stejné je to s Adamem a celou lidskou rasou, která z něho vzešla. And by the one man's disobedience, the many were made transgressors. A skrze neposlušnost jednoho člověka se mnozí stali, nebo všichni se stali neposlušní vůči Bohu. And not only that, A nejenom to, but Adam's sin nature ale Adamova hříšná přirozenost has been passed down to each and every one of us. byla také předána na každého jednoho z nás. Beginning at the moment of our conception, V momentě našeho početí we became a sinner while still in our mother's womb. jsme se stali hříšníky, zatímco jsme ještě byli v lůně naší matky. And in Psalm 51, verse 5, Žalm 51. 5. verš nám říká, David said, "In sin did my mother conceive me." David tam říká, v hříchu mě má matka počala. Meaning he was conceived in a state of sin. Což znamená, že on byl počat hříchu, on měl hříšnou přirozenost. This sin nature has been passed down to every person who is conceived in the mother's A womb. tato hříšná přirozenost je předávána na každého člověka, který je zrozen v lůně matky. Death was in the womb before you were even delivered from your mother's womb. Smrt byla v lůně vaší matky předtím, než vy jste se narodili. This is why there are miscarriages. To je, proč máme mnoho potratů kolem sebe. And this is why there are babies that are born stillborn. To je, proč máte děti, které se narodí, ale jsou mrtvé. If sin had not already been passed down to the child in the womb, Pokud by hřích nebyl předán na to dítě tak, jak již se formuje v lůně matky, then there could be no death in the womb. potom byste neměli žádnou smrt v lůně matky. But the fact that there is death in the womb is a guarantee that Adam's sin has been passed down. Ale skutečnost toho, že i v lůně matky nacházíme smrt, nám ukazuje, že lidé jsou hříšníky již od svého početí. And so everyone who is born with the propensity to sin. A tak každý, kdo se rodí s chutí hřešit. You don't have to teach a child to sin. You have to teach a child not to sin. Vaše dítě nemusíte učit, jak hřešit, musíte vaše dítě učit, jak nehřešit. Their mind is born in darkness towards God. Jejich mysl je počatá v temnotě. They cannot know God. They cannot see or understand spiritual truth. Nemohou znát Boha, nemohou rozumět pravdy ohledně Boha. Their heart is born in bondage to God. Jejich srdce se rodí v zajetí hříchu. Excuse me, I mean in bondage to sin. V zajetí hříchu.
The mind, the affections and the will are all bound in sin. Je to mysl, vůle a všechny ostatní věci, které jsou od počátku v zajetí hříchu. And the will, which is merely a handmaiden to the heart, A když potom přijde na naši vůli, která je družkou našeho srdce, is born in sin. tak i naše vůle se rodí v hříchu. And so this is a message about man. A tak máme zde zprávu o člověku. And the wages of sin is death, A slyšíme, že odplatou za hřích je smrt, which is death at every level. což znamená smrt na všech úrovních. Spiritual death, Duchovní smrt, emotional death, emocionální smrt, physical death, fyzická smrt, eternal death. věčná smrt. This is the desperate need that every person has for the gospel. A tak to je, proč každý člověk potřebuje evangelium. To quote two more verses, Ezekiel 18, verse 4. Kdybychom ještě citovali Ezechiele, 18. kapitolu, 14. verš. The soul that sins, it shall surely die. Duše, která zřeší, zajisté zemře. In James 1, verse 13. Jakub 1:13. Lust gives birth to sin, and sin gives birth to death. Je to ten chtíč, který dává zrození hříchu a hřích potom dává zrození smrti. And so this is the message about man. A tak to je ta zpráva, kterou máme o člověku. He is born lost. Narodil se ztracený, He is perishing. trpí, He is spiritually dead. je duchovně mrtvým, He has no capacity to commend himself to God, nemá nic sám v sobě, co by ho přiblížilo k Bohu, nor does he have any capacity to know God. nemá žádnou kapacitu v tom, aby sám ze sebe poznal Boha, He cannot please God. nemůže se zalíbit Bohu, He cannot even come to God. nemůže ani sám ze sebe přijít k Bohu. And in Romans 3, verses 10 through 18, Římanům 3. kapitola, 10. až 18. verš. Paul gives his summation argument for the total depravity of the human race. Pavel zhrnuje svůj argument ohledně naprosté zkaženosti lidstva. From the top of man's head Ať už je to od vrchu to the lidské bottom of hlavy his feet, až ke konečkům jeho palců, prstů. every inch and every ounce of him is marred by sin. Každý centimetr, každý dekagram je poznamenán hříchem. If I could just work my way through Romans 3, 10 through 18. Kdybych jenom s vámi mohl rychle projít Římanům 3 od 10. do 18. verše. Paul has brought his indictment at the end of verse 9, all are under sin. Pavel přináší tu děsivou novinu, všichni jsou pod hříchem. He begins verse 10, as it is written. A ve verši 10 začíná, jak je napsáno. And he will now quote multiple passages from the Old A Testament. nyní bude Pavel citovat starozákonní pasáže. Not only does this heighten the authority with which he speaks, Nejenom, že mu to přidává autoritu v těch věcech, o kterých mluví, but it also shows this is not a new teaching. ale také nám to ukazuje, že to, co Pavel říká, není nové učení. This is not something new in New Testament times. Nejedná se o něco nového v novozákonní době. This has been on the books all along in the Old Testament. Tohle bylo v písmu skrze celý starý zákon. He said, there is none righteous, not even one. Pavel říká, není spravedlivého, není ani jednoho. In other words, none of us is perfect as God requires. Jinými slovy, nikdo z nás není tak dokonalý, jak dokonalý chce Bůh, abychom byli. We have all sinned and fallen short of the glory of God. Všichni jsme zřešili, všichni jsme odpadli od té boží dokonalosti. He begins with the mind in verse 11, says there is none who understands. Pavel začíná v 11. verši v mysli. Není kdo by rozuměl. There is none who understands the essence of the gospel Není kdo by rozuměl podstatě evangelia. and their desperate need for the gospel. Není kdo by rozuměl potřebě Then evangelia. it moves to the heart. There is none who seeks for God. Potom se přesouvá k srdci. Není kdo by horlivě hledal Boha. Ultimately, to have a seeker-sensitive service. Mít bohoslužby, které jsou zaměřeny na hledající. The only person who would come to church is God. Tak kdybyste měli takovéto bohoslužby zaměřené na hledající, ten jediný, kdo by přišel, by byl Bůh sám. Because no man seeks for God. Protože žádný člověk nehledá Boha. God is the great seeker of lost men. Bůh je ten jediný, kdo hledá a on hledá hříšníky. But lost men do not seek God. Hříšníci a ztracení lidé nehledají Boha. And this is also why we have to take the gospel to lost men. A to je proč my potřebujeme brát evangelium a přinášet ho ke ztraceným. Because lost men are not coming to us, Protože ztracení lidé nebudou přicházet k nám. except God is providentially bringing them. Jedině pokud Bůh by je přitahoval, jedině pokud by Bůh je přiváděl. And then verse 12 talks about the will.
Ve 12. verši čteme o vůli. All have turned aside. Všichni se odchýlili. They have turned away from the path of God. Odvrátili se od cesty Boží. They have turned away from the law of God. Odvrátili se od Božího zákona. They have chosen to go their own way. Rozhodli se jít svým vlastním směrem. The word all indicates this is true of every person ever born. A když se zde píše všichni, tak to indikuje každého jednoho člověka, který se kdy narodil. Together they have become useless. Všichni se stali nepotřebnými. There is none who does good. Není kdo by činil dobro. There is not even one. Není ani jeden. This is how flawed and marred the will is by sin. Tohle je, jak špatně na tom je naše vlastní vůle, jak poznamenaná hříchem je naše svobodná vůle. And then verse 13 talks about the throat. Ve verši 13 čteme o našem hrdle. Their throat is an open grave. Jejich hrdlo je otevřený hrob. That means there's death down in the throat. To znamená, že v jejich hrdle se skrývá smrt. Because there's death down in the heart. Proč? Protože smrt je v jejich srdci. Jesus says what comes out of the mouth is what fills the heart. Ježíš říká, že to, co vychází z našich úst, je to, co přetéká v našich srdcích. And there is nothing but the stench of spiritual death down in the heart that comes out of the A v mouth. našich srdcích není nic jiného, než jenom hříšná smrt. A to je proč hřích a smrt vychází i z našich úst. He goes on to say, with their tongues they keep deceiving. Pavel pokračuje a říká, že jejich jazykem přináší a mluví lest. That is to say, they do not tell the truth. Nemluví pravdu. Their natural tendency is to tell errors and falsehoods and lies. Jejich přirozeností je, že mluví nepravdy, mluví polopravdy, mluví lži. Then he talks about the lips. Potom mluví o jejich ústech. The poison of asp is under their lips. Jejich ústa jsou plná kletby a hořkosti. That is the poison of venomous snakes. A je to ten jed, který se nachází v hadech. And when they open their mouth, it is venom that comes from their lips. A tak když oni mluví, tak promlouvají věci, které jsou vražedné a které jsou jedovaté. In verse 14, he talks about the mouth. Ve verši 14 mluví o jejich ústech. Whose mouth is full of cursing and bitterness. Předtím to byly rty, které jsou plní hadího jehdu. A ve 14. verši jejich ústa jsou plná kletby a hořkosti. Again, what comes out of the mouth is what fills the heart. A opět ten stejný princip, to, co je v srdci, vychází z úst. And then he talks about the feet in verse 15. Potom ve verši 15 mluví o jejich nohou. Their feet are swift to shed blood. Jejich nohy jsou rychlé k prolívání krve. They do not merely walk to create trouble. Oni nejenom, že jdou, lážo, plážo, aby dělali nějaké potíže. They are pictured as sprinting to shed blood. Ne, Pavel je popisuje jako ty, kteří běží, kteří sprintují za tím, aby prolévali krev. Because there is hatred and murder in the heart. Protože nenávist a vražda se skrývá v jejich In srdci. verse 16, the path that their feet take. Na jejich cestách je zkáza a trápení ve verši 16. Destruction and misery are in their paths. Cestu pokoje nepoznali. They create destruction for everyone else and misery for everyone else. Nemají žádný pokoj a nikomu pokoj nepřináší. To jediné, co přináší, je pravý opak pokoje. And the path of peace, A ta cesta, which they should take, po které by měli jít, cesta pokoje, peace with God cesta pokoje s Bohem, and peace with others, a cesta pokoje s ostatními lidmi, they have not known. tak tu nepoznali, tu They've neznají. never put one foot on this path. A nikdy nebyli ani jedním krokem na této cestě. And finally he ends with the eyes. A konečně Pavel zakončuje zrakem jejich očima. There is no fear of God before their eyes. Před jejich očima není bázně Boží. There is no reverence for God. Není zde žádné cenění si Boha. There is no taking God seriously. Není zde žádné braní Boha vážně. And so you see here the doctrine of total depravity. A tak my zde vidíme tu doktrínu učení ohledně naprosté zkaženosti člověka. Total depravity does not mean that everyone is as depraved as they could be. Naprostá zkaženost neznamená, že každý člověk je tak zkažený, jak jen může být. But that depravity has extended to the totality of their being. Ale znamená to, že jsme zkažení v každém čtveretním centimetru, krychlovém centimetru našeho bytí. Their mind, their heart and their will is bound by sin. Naše mysl, naše srdce, naše vůle, všechno je to pod nadvládou hříchu. Their throat, their tongue and their lips and their mouth is marred by sin. Jejich ústa, jejich rty, jejich jazyk, jejich hrdlo je plné hříchu. Their feet and their eyes are bound by sin. Jejich nohy a jejich oči jsou spoutané hříchem. And the result in verse 20 is no flesh is justified before God. A potom ve verši 20 Pavel nám dává výsledek,
Proto, kvůli těmto věcem, není nikdo, kdo by byl spravedlivý před Bohem. This is the black velvet backdrop of humanity. Toto je to černě sametové pozadí. And it will only be when we take this black velvet backdrop will we see the dazzling sparkle of the diamond of God's grace. Které vyjadřuje, jak špatně na tom jsme. Je to právě toto sametově černé pozadí, na kterém bude jedinečným způsobem vidět diamant Boží milosti. When I bought my wife's engagement ring, Když jsem šel koupit své budoucí ženě zásnubní prsten, I went into a jeweler in Texas tak jsem přišel do zlatnictví v Texasu, and asked to see some diamonds. poprosil jsem je, aby mi ukázali nějaké diamanty And the jeweler brought out diamonds and laid them on the counter. a ten obchodník přinesl diamanty a vysázeli tam na stůl. None of them really impressed me. A žádný z nich mě jako nějak moc nezaujal. None of them really caught my eye. Žádný z nich neutkvěl v mé mysli nebo nebyl líbezný mému oku. And the jeweler was very brilliant. A ten obchodník, ten zlatník byl brilantní. He pulled out from under the counter On vytáhl ze šuplíku a black velvet backdrop. černý samet. And with tweezers he picked up the diamonds Potom vzal kleštičkami diamant and he placed it on the black backdrop. a dal ho na ten černý samet. And every light that was overhead and every light coming through the windows A najednou každé světlo, které bylo na stropě, každá část světla, která přicházela okny, were pulled through that diamond. byly najednou vsáknuty do toho diamantu, který tam And byl. suddenly the diamond sparkled like the sun. A z ničeho nic ten diamant se rozzářil jako slunce. It was dazzling. Hrál všemi It barvami. was brilliant in its color. Byl brilantní, nádherný ve svých It looked like barvách. the diamond was alive. Vypadalo to jako, že je živý. The difference was simply the black velvet backdrop. A ten jediný rozdíl, který tam byl, byla ta černá podložka, to černé pozadí. And the same is true in our preaching. A naprosto stejné je to s naším kázáním. If you stand up and merely say, Pokud se postavíte a jednoduše řeknete, God demonstrated his love toward us, Bůh nám zjevil svou lásku and that while we were yet sinners, Christ died for us, tím, že když jsme ještě byli hříšníci, Kristus za nás zemřel, people will just yawn and go to sleep. tak lidé budou zívat a usnou. So what does this have to do with me? A budou si říkat, co to má co společného se mnou. Oh, that's a nice little message. A to je hezký kázání. Maybe one day I'll look into that. Možná jednoho dne se na to víc podívám. But if you tell them that they are under the wrath of God, Ale pokud jim řeknete, že se nachází pod svatým hněvem Božím, that they are perishing, že jsou v utrpení and that they are one heartbeat away from hell, a že jsou pouze jedno tlouknutí srdce od věčného pekla, and that they will be plunged into the lake of fire and brimstone, že budou vrženi do pekelného ohně, now to hear that God has demonstrated his love toward us, tak nyní, když budou slyšet, že Bůh nám zjevil svou lásku, and that while we were yet sinners, Christ died for us, tím, že když jsme ještě byli hříšníci, Kristus za nás zemřel, this now becomes the greatest news I've ever heard, tak nyní se to pro ně stane tou nejlepší zprávou, kterou kdy slyšeli, because I see it in light of God's wrath. protože ji uvidí na pozadí Božího hněvu. So the order and the sequence in which we must think about the gospel A tak i to pořadí, ve kterém přemýšlíme o pilířích evangelia, je důležité. is it's first a message about God, Za prvé zpráva o Bohu, and then it's a message about man, potom zpráva o člověku and then third it's a message about Christ. a za třetí zpráva o Kristu. As Jesus has come into this world to bring the salvation we desperately need. Ježíš přišel na tenhle svět, aby nám přinesl spasení a záchranu, kterou jsme tak urputně potřebovali. Christ is the essence of the gospel. Kristus je základem, je esencí evangelia. He is the sum and the substance of the gospel. On je vším, co evangelium je. He is the alpha and the omega of the gospel. On je alfou a omegou evangelia. To preach the gospel is to preach Christ. Kázat evangelium znamená kázat Krista. If we do not preach Christ, Pokud nekážeme Krista, there is no gospel to potom preach. nekážeme žádné evangelium. And the more we would want sinners to be saved, A jakkoliv chceme, aby hříšníci byli zachráněni, the more we must preach Christ. tak o to více musíme kázat This is why Krista. Paul said, "For I determined to know nothing among you To je proč Pavel říká, že se rozhodl neznat nic jiného než Krista mezi vámi. except Jesus Christ and him Než crucified." Ježíše Krista, toho ukřižovaného. That's why Paul said, "We preach Christ crucified." To je proč Pavel říká, my kážeme Krista ukřižovaného. 1 Corinthians 1:23 1. Korinským 1:23, and 1 Corinthians 2:2. 1. Korinským 2:2.
Paul put it even more succinctly in Colossians 1:28. A Pavel to dává ještě v jiném světle v listu Koloským, When he said, we proclaim him. když říká, my vyhlašujeme, prohlašujeme jeho. To preach Christ is to preach the very heart of the gospel. My kážeme Krista, srdce evangelia. Now, there are 5 essential truths we need to preach about Christ. A tak když kážeme o Kristu, tak máme 5 základních prav, které musíme kázat. And I have these just cataloged in the back of my mind. A já je mám seřazené ve své mysli. Wake me up at 3 o'clock in the morning. Když mě zbudíte ve 3 ráno, And I could just spit out speak forth these 5 truths about Christ. tak já vám je ve 3 ráno budu schopen odcitovat. You need to have these so a part of your preaching knowledge A těchto 5 pravd musí být ve vaší mysli, musí být ve vašem srdci. that even if they're not in your notes, they are in your mind and in your heart. Že i kdybyste je neměli ve svých poznámkách, musí být ve vašem nitru, abyste jimi byli plní. I was recently, a couple of years ago, at a Shepherd's Conference in Los Angeles. Před několika lety jsem byl na Shepherd's Conference, konferenci pro kazatele v Los Angeles. And after I had preached, I was asked if I would do an interview. Potom, co jsem dokázal, jsem byl požádán o to, abych natočil nějaké interview. It was a radio interview with a man named Todd Friel Byl to rozhovor pro Todda Friela and his radio program, Wretched. a jeho rádiový program, který se jmenuje Wretched. And so I went out in the courtyard at Grace Community Church. A tak jsme šli tam před sbor And there were a couple of hundred people standing around us. a bylo tam několik set lidí, kteří tam stáli kolem nás. And at the end of this interview, A na konci tohoto interview he said, Steve, I want you to do something. se mě zeptal a říká, Steve, chtěl bych, aby si něco udělal. I want you to preach the gospel right now to these people. Chtěl bych, aby si kázal evangelium těmto lidem. And so in a moment's notice, I needed to launch into the gospel. A tak jsem dostal 2vteřinové oznámení o tom, že mám kázat evangelium. And I walked through these 5 headings. A šel jsem po těch 5 pravdách, které mám ve své mysli. I remember after I did that, A pamatuji si, že potom, co jsem to and you dokončil, can see it on YouTube, když půjdete na YouTube, tak to tam I went najdete, into where the speakers were having lunch. tak jsem šel tam, kde ostatní řečníci měli společný oběd. And John MacArthur said, where have you been? A John MacArthur mi říká, kde seš? I said, well, I've been doing this interview. Říkám, tam natáčeli se mnou rozhovor. He said, what did they ask you? A on říká, na co se tě They ptali? asked me, what is the gospel? Já říkám, ptali se mě na to, co je evangelium. MacArthur said, so what did you tell them? A MacArthur říká, no tak co jsi jim řekl? And so I walked through this Tak jsem mu to celý zopakoval. in front of Al Mohler and the other speakers. Před L. Mollerem a dalšími řečníky. And MacArthur said, amen, that is the A gospel. MacArthur říká, amen, dobrý, tohle je evangelium. Jesus Christ is the very heart of the gospel. Že Ježíš Kristus je srdcem, středem a vším, co se evangelia týče. I then got on a plane and flew to Orlando, Florida. Potom jsem sedl na letadlo a letěl jsem na Floridu. And I ate dinner with R.C. Sproul. Měl jsem večeři s R.C. Sproulem. He said, tell me about the Shepherd's A Conference. on říká, jak to šlo na Shepherd's Conference. And I told him about the interview I did. Říkám mu, jo, bylo to dobrý a natáčeli tam se mnou nějaký rozhovor. He said, what did they ask you? Na co se tě ptali? I said, they asked me, what is the gospel? Říká, no ptali se mě na to, co je evangelium. And R.C. said, so what did you tell them? A R.C. říká, no a tak co jsi jim řekl? I said, you mean you don't know? A já mu říkám, ty nevíš, co je evangelium? But I walked through the gospel. Ale sdílel jsem to s ním a znova jsem prošel těch 5 věcí. R.C. then told me this. A potom mi R.C. říká, He said, I've taught systematic theology for almost 40 years. skoro 40 let učím systematickou teologii. And I always begin systematic theology on the first day by asking this question. A já vždycky začínám tu novou třídu systematické teologie první den, kdy mám nové studenty, touto otázkou. What is the gospel? Co je evangelium? He said, I am amazed that most of the men in seminary cannot even answer that basic question. A říká R.C. Sproul, já jsem ohromen rok za rokem, kdy množství těch studentů, kteří přicházejí studovat teologii, vůbec nejsou schopni formulovat, co je evangelium. He said, men begin to give their testimony. Lidé jsou schopni dát svoje svědectví. He said, that's not the gospel. A já jim říkám, to ale není evangelium. The gospel's not about you. Evangelium není o The tobě. gospel is about Jesus Christ Evangelium je o and Ježíši what Kristu. Christ has done O for tom, co you. Kristus udělal pro tebe. So, we must understand and have in our mind what Christ has done. Takže my potřebujeme rozumět a mít v naší mysli to, co udělal Kristus. So, here are the 5 indispensable marks. A tak tady máte těch 5 And we could add many more to these. základních pravd a my bychom mohli přidat mnoho dalších pravd. His virgin birth, Jeho narození z Panny, his sinless life, jeho bezhříšný život, his substitutionary death, jeho zástupnou oběť, his bodily resurrection, jeho tělesné vzkříšení and his present enthronement at the right hand of God the Father. a jeho nynější
jeho nynější pozici na trůně po pravé straně, po pravé ruce Boha Otce v nebesích. Those are the 5 distinguishing marks of the person and work of Christ. To je těch 5 základních pravd ohledně toho, kým Kristus je a co Kristus vykonal. Now, obviously, we could add his eternal deity. My bychom samozřejmě mohli mluvit o jeho věčném božství. And we could add his eternal judgment. Mohli bychom mluvit o jeho finálním a věčném soudu. But let's just limit ourselves to these 5. Ale pojďme se soustředit na těchto 5 klíčových pravd. Jesus had to be born of a virgin. Ježíš se musel narodit z Panny. He had to come as he did in order to be what he was. Musel přijít tak, jak přišel, proto aby byl tím, kým byl. In order to do what he did. Proto aby udělal to, co musel udělat. He had to enter the human race. Musel se stát jedním z lidí. He had to step into our skin. Musel přijít do naší kůže. And he had to live the life that you and I live. Musel žít životy, které žijeme vy a já. Yet he must be without sin. Ale i přesto musel být bezhříšný. And that is why he was born of a virgin. A to je, proč byl zrozen z Panny. Because when he was born, Protože když se narodil, he was born the earthly son of a heavenly father. tak to byl pozemský syn nebeského otce. And the heavenly son of an earthly mother. Byl to nebeský... Did I get it backwards? The earthly son of a heavenly father. Pozemský syn nebeského otce And the heavenly son of an earthly mother. a nebeský syn pozemské matky. Yeah. So, Jesus was born, he entered the human race. A tak Ježíš se narodil, vstoupil do lidské rasy. In Galatians 4:4 says he was born of a woman. A Galackým 4:4 nám říká, že se narodil z ženy And he was born under the law. a že se narodil pod zákonem. That means he was born in submission to the law Což znamená, že byl podřízen zákonu, and in a posture of obedience to the law poslouchal, naplnil zákon and accountable to the law a byl také vykazatelný zákon. because he must succeed where Adam failed. Protože musel uspět tam, kde Adam padl. Adam disobeyed the revealed will of God. Adam neposlechl zjevenou Boží vůli Jesus must succeed where Adam failed. a tak Ježíš musí mít úspěch tam, kde Adam zřešil. So in this sense, Jesus came as the second Adam. A tak v tomto smyslu Ježíš přišel jako druhý Adam. And he too came as the representative of his people. A on také přišel jako zástupce, reprezentant And svých just as lidí. what Adam did affected the whole human A race, stejně tak jako to, co Adam udělal, ovlivnilo celou lidskou rasu, what Jesus will do will affect all of his people. to, co Ježíš udělá, ovlivní všechny jeho lidi. And by his obedience, the many will be made righteous. A jeho poslušností mnozí budou učiněni spravedlivými. So he was born of a virgin. A tak se narodil z Panny, He lived a sinless and perfect life. žil bezhříšný, dokonalý život. This was absolutely essential A tohle bylo naprosto důležité. in order to be qualified to go to the cross and die in our place. Proto, aby byl kvalifikovaný k tomu jít na kříž a zemřít na našem místě. But he must also fulfill all righteousness. A musel také naplnit veškerou spravedlnost. And the law that you and I have broken again and again and again. A ten zákon, který vy a já jsme znovu a znovu a znovu porušili, Jesus has obeyed with perfect obedience on our behalf. tak Ježíš poslouchal na našem místě za nás. Not only did Jesus die for us, A nejenom, že za nás zemřel, Jesus also lived for us. Ježíš také za nás žil. And we are saved not only by his death, A my nejsme spaseni pouze jeho smrtí, but also by his life. jsme spaseni také jeho životem. Both are absolutely important. Obě tyto věci jsou naprosto důležité. Otherwise, the whole mission of salvation Jinak by celá mise spasení could have taken place in one weekend. se mohla odehrát během jednoho víkendu. He could have left heaven on Friday morning, Mohl opustit nebe v pátek ráno, been nailed to a cross on Friday morning, být přibyt na kříž v pátek dopoledne, died, taken down and buried, zemřít a být pohřben, raised on Sunday morning, být vzkříšen v neděli and ráno gone back immediately to heaven, a okamžitě se vrátit do nebe. and the whole salvation taken place. A celé spasení se mohlo tímto způsobem odehrát za jeden But it was víkend. necessary that he live all those years Ale bylo nezbytné, aby žil všech těch 33 let under the law of God pod zákonem Božím and perfectly fulfill it on our behalf. a dokonale za nás na našem místě naplňoval And zákon the Boží. righteousness that God imputes to our account A ta spravedlnost, kterou Bůh připočítává na náš účet in justification skrze ospravedlnění, is the righteousness that Jesus secured in his obedience to the law. je spravedlnost, kterou Kristus zajistil, když žil v
poslušnosti Božímu zákonu. And then third is substitutionary death. Za třetí potom máme jeho zástupnou oběť. Jesus had to bear the curse of the law. Ježíš musel na sobě nést prokletí zákona. Because you and I have broken the law. Proč? Protože vy a já jsme zákon porušili. And the wages of our sin is death. A odplatou za náš hřích je smrt. The one who breaks the law will suffer the curse of the law. Ten, který porušil zákon, bude pod prokletím zákona. And so it was necessary that Jesus die upon the cross. Tak bylo nezbytné, aby Kristus zemřel na kříži. It was not enough that he shed blood in the garden. Nebylo dostatečné, že potil krev v zahradě It Getsemane. was not enough that he shed blood when he was circumcised. Nebylo dostatečné, že prolil krev, když byl obřezán. He had to shed blood unto death. Ne, musel prolívat krev až k smrti. It is appointed that a man wants to die. Je určeno člověku, aby jednou zemřel. And after this the judgment. A potom přichází And soud. upon the cross Jesus suffered our judgment. A na Golgatském kříži Ježíš Kristus trpěl naším soudem. And the Father transferred all of our sins. A veškeré naše hříchy byly převedeny na něj. Who would ever believe in him? A každý, kdo v něho uvěří, To him and Christ bore our sins. tomu Ježíš nese jeho hříchy. And in the exchange of the cross, A tak v té výměně, která se odehrála na the kříži, worst about me, my sins were laid upon Christ. to nejhorší ze mě bylo vloženo na Krista, And the best about Jesus, his righteousness was laid upon me. to nejlepší z Krista, jeho spravedlnost byla vložena na mne. So there are three great imputations. A tak máme 3 úžasné připočtení, There které is, se nás týkají. there is the imputation of Adam's sin to the whole human race. Je zde připočtení, které bylo Adamovým hříchem připočteno celé lidské rase. There is the imputation of all believers to Jesus Christ. Máme zde připočtení všech věřících znovuzrozených Ježíši And Kristu. there is the imputation of Christ's righteousness to all who believe in him. A máme zde připočtení Kristovy spravedlnosti všem těm, kteří v něj věří. So you see that we gain more than we lost in Adam. A tak my vidíme, že získáváme daleko víc, než co jsme ztratili v Adamovi. And then fourth, the bodily resurrection. Za čtvrté máme tělesné vzkříšení. The resurrection is God's validation that the atonement was accepted by the Father. Ve vzkříšení Bůh ukázal, že to, co Ježíš udělal skrze svou zástupnou oběť, je dostatečné, je schválené. We are saved by the cross My jsme zachráněni skrze kříž, and the sinless life of Christ. skrze bezhříšný život Krista, But the resurrection is the guarantee that the Father has accepted the work of Christ on our behalf. ale vzkříšení je boží garancí toho, že Bůh přijal Krista místo a přijal jeho oběť za nás. Romans 4, verse 25. Římanům 4:25. And this was the focus of apostolic preaching, A to je, na co se soustředili apoštolé, když kázali. was the resurrection of Christ from the dead. Vzkříšení Krista z mrtvých. Far more verses deal with his resurrection Daleko víc veršů se vypořádává s jeho vzkříšením in the book of Acts, v knize Skutků, because thousands of men were crucified upon crosses in Jerusalem. protože v té době tisíce a tisíce lidí byly ukřižovány v Jeruzalémě na římském But there kříži. was only one who was raised from the Ale dead, byl pouze jeden, který byl vzkříšen z mrtvých. and that is Jesus Christ. A to byl Ježíš Kristus. And it validates him as the Son of God and the Son of Man. A tím Bůh ukázal, že on je synem Božím a že on je synem lidským. The one who is truly God and truly man. Ten, který byl skutečně plně Bohem, byl také skutečně a plně člověkem. Jesus said, I have authority to lay my life down, Ježíš řekl, já mám pravomoc svůj život položit and I have authority to raise it back up again. a mám pravomoc svůj život opět přijmout. This commandment I received from the Father. A tenhle ten příkaz jsem přijal od svého otce. John 10, verse 18. Jan 10:18. It is the ultimate apologetic, Je to ta finální, ultimátní apologetika. the empty tomb. Prázdný hrob. Jesus said, destroy this temple and in 3 days I will raise it up. Ježíš řekl, zničte tento chrám a já ho ve 3 dnech znovu zbuduji. John 2:19. Jan 2:19. And it serves notice that there will be a final judgment, A tak nám to také ukazuje, že přijde finální soud, je nám to zárukou finálního soudu. because God has raised the judge from the dead. Protože Bůh vzkřísil soudce z mrtvých. And if God has raised the judge from the dead, A pokud Bůh vzkřísil soudce z mrtvých, he will raise every man to stand at the judgment on the last day. potom také vzkřísí každého člověka, aby se před tohoto vzkříšeného soudce jednoho dne postavil. And in Acts 17 in verse 31, Ve Skutcích 17 ve 31. verši we read that God has fixed a day
čteme, že Bůh ustanovil den, in which he will judge the world in righteousness v němž bude spravedlivě soudit obydlený svět. through a man whom he has appointed, Skrze muže, kterého k tomu určil. having furnished proof to all men A všem o tom poskytl důkaz. by raising him from the dead. Tím, že ho vzkřísil z mrtvých. It is the resurrection of Jesus Christ Je to vzkříšení Ježíše Krista, that guarantees the final judgment. které zaručuje finální soud. Christianity is a religion of resurrection and judgment. Křesťanství je náboženství o vzkříšení a soudu. That God will empty every grave. O tom, že Bůh vyprázdní každý And that hrob. every person will stand at the judgment. O tom, že každý člověk se postaví před svého And soudce. Jesus Christ will hold court. A Ježíš Kristus bude tím soudcem. This is the bodily resurrection. To je, o čem je tělesné vzkříšení. And then finally, his present enthronement, A konečně 5. bod, jeho umístění po pravici Boha Otce v nebesích. where Jesus is seated at the right hand of God the Father. Jeho na nebe vzetí. And whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. A každý, kdo bude vzývat jméno Páně, bude zachráněn. In Acts 2, verse 36, Ve Skutcích 2, verš 36, Peter said, Petr říká, let all the house of Israel know for certain a tady všechen dům Izraele s jistotou ví, that God has made him both Lord and Christ. že Bůh učinil toho Ježíše, kterého jste vy ukřižovali, i Pánem, i Mesiášem. This Jesus whom you crucified. Tohoto Ježíše, kterého vy jste ukřižovali. And so part of the gospel is we call people to call upon the name of the Lord. A tak součástí kázání evangelia je volat lidi k tomu, aby vzývali jméno Krista. So in summary form, the gospel is a message about Christ. A tak když to shrneme, evangelium je zprávou o Kristu. Who he is and what he has come to do. O tom, kým je a o tom, co přišel vykonat. In Acts 4, verse 12, Ve Skutcích 4:11 there is salvation in no other name. čteme, že není spasení v jiném jménu, For there is no other name under heaven given among men protože na zemi pod nebem není jiného jména, které by bylo dáno lidem, by which we must be saved. skrze které bychom měli být spaseni. John 14:6. Jan 14:16. Jesus said, I am the way Ježíš říká, já jsem ta cesta, and the truth já jsem ta pravda, and the life. já jsem ten život. No one comes to the Father but through me. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. This should just flow from our mouth. A tohle jsou věci, které by měly sami od sebe plynout z našich úst. 1 Timothy 2, verse 5. 1. Timoteovi 2:5. There is one God Je jeden Bůh and one mediator between God and man, a jeden prostředník mezi Bohem a člověkem, the man Christ Jesus, Ježíš who Kristus, gave himself a ransom for all, který vydal sám sebe jako výkupné za mnohé. the testimony born at the proper time. To je to svědectví, které bylo vydáno v pravý čas. Oh, how we must preach Christ. O, jak musíme kázat Krista. Spurgeon said a sermon without Christ Spurgeon řekl, kázání bez Krista is an awful thing. je ošklivé, nepěkné kázání, nepěkná věc. A sermon without Christ, Kázání bez Krista he said, is like the day without the sun. je jako den bez slunce. It's like the night without the moon. Je to jako noc bez měsíce. It's like the fall without a harvest. Je to jako podzim bez sklizně. It's like the ocean without water. Jako oceán bez jakékoliv vody. It's like the body without a soul. Jako tělo bez duše. A sermon without Christ, he said, is an awful thing. Kázání bez Krista je nehorázné. A sermon without Christ, he says, is an empty well that mocks the traveler. Kázání bez Krista uráží toho, který cestuje po této cestě, na kterou ho bereme. A sermon without Christ is like a cloud that never rains. Kázání bez Krista je jako mrak, ze kterého nikdy nezaprší. A sermon without Christ is like a wandering star that misleads the traveler. Kázání bez Krista je jako hvězda, která jen tak putuje po nebi a akorát svádí cestující. He said if we would want more conversions, Kdybychom chtěli více lidí, aby se obrátili ke we Kristu, must put more of Christ into our sermons. potom potřebujeme dát více Krista do našich kázání. And if we want more revivals, A pokud chceme víc probuzení, we must revive our reverence for Christ. potom potřebujeme v první řadě probudit náš úžas nad Kristem. We are preachers of Jesus Christ. My jsme kazatelé a kážeme Krista. So, it's a message about God. A tak je to zpráva o Bohu, It's a message about man. je to zpráva o člověku, It's a message about je Christ. to zpráva o Kristu And then it is a message that demands a response. a je to také zpráva, která vyžaduje reakci. And again, not only do we cast the net, Nejenom, že my vrháme síť, but we must draw the net. my ji také přitahujeme.
And we must call men A my voláme lidi to repentance and faith. k tomu, aby činili pokání a vložili svou důvěru a víru v Krista. Men must repent of their sins. Lidé potřebují činit pokání za svých hříchů. Mind, emotion, and will, there must be repentance. V jejich mysli, v jejich emocích, v jejich vůli musí být změna mysli. A change of mind, Musí dojít ke změně mysli, a change of heart and affections, ke změně srdce, ke změně tužeb, and a change of will ke změně vůle. that totally turns a person around, A to jsou věci, které naprosto proměňují člověka. away from their self-righteousness, Už odchází od své sebeospravedlňující se spravedlnosti. away from their dead religion, Jde pryč od svého mrtvého náboženství. away from the seductions of this world, Pryč od věcí, které nabízí svět. and turns them to God. A všechny tyto věci dává Bohu. And then there must be faith in the Lord Jesus A Christ. potom musí být víra v Ježíše Krista. Not just a turning away from, but a turning to. Nejenom, že se od něčeho odvrátíme, ale my se odvracíme k někomu. And a believing with the mind, Věříme v naší mysli, and a believing with the heart, věříme naším srdcem and a believing with the will. a věříme naší vůlí. The total person committing itself to Christ. Celá osoba, celé naše bytí je oddáno Kristu. And it is only through repentance and faith A je to pouze skrze pokání a skrze víru, that we enter into the blessings of the gospel of Jesus Christ. kdy můžeme vstoupit do požehnání, které dává And there are Kristus. so many different emblems and metaphors that represent saving faith. A je nepřeberné množství metafor a příkladů, které reprezentují spásnou víru, That are found in the Bible. které jsou k nalezení v písmu. I woke up early this morning and just wrote down a list of some of these. Když jsem se ráno zbudil velice brzo, tak jsem si napsal seznam některých z nich. And as we preach the gospel, A tak, jak my kážeme evangelium, we express saving faith in multiple different ways. tak vyjadřujeme spásnou víru nejrůznějšími možnými způsoby. Sometimes it's this way, Někdy je to tímto způsobem, and sometimes it's that way. někdy je to tímto způsobem, But we communicate what it is to truly believe in Jesus Christ. ale komunikujeme a předáváme lidem to, co skutečně znamená věřit v Ježíše Krista. So here are some of these. A tak tady máte některé příklady. In John 1 in verse 12, V Janovi 1:12 we are to receive Christ as you would receive a guest into your home. máme přijímat Krista tak, jako bychom přijali hosta v našem domě. He says, but as many as received him. Těm však, kteří ho přijali, That means to be welcomed and to welcome one into a home. těm, kteří ho radostně přijali, kteří ho radostně přivítali do svého domova. To them he gave the right to become children of God. Těm dal pravomoc stát se božími dětmi. Even to those who believe in his name. Těm, kteří věří v jeho jméno. To believe in his name is synonymous with receiving him. A ti, kteří věří v jeho jméno, je synonymem k tomu, že ho přijali. Where he is no longer on the outside of your life. Již není mimo váš život, But you have now received him by faith into your heart and soul. ale vy jste ho vírou přijali do svého života. In John chapter 6, Jan, kapitola 6, he says to believe upon Christ je nám řečeno, že věřit v Krista is to come to Christ. znamená přijít ke Kristu. Is to take decisive steps of faith and come to Christ. Znamená udělat ty rozhodné kroky víry a přijít ke Kristu. Jesus said, I am the bread of life. Ježíš řekl, já jsem chléb života. He who comes to me will not hunger, Ten, kdo přichází ke mně, nebude hladovět. and he who believes in me will never thirst. Ten, kdo ve mně věří, nikdy nebude žíznit. Here you see the parallelism in verse 35. A zde vidíme ten paralelismus, tu paralelu mezi těmito verši. There is an A line and a B line. Máme zde tu linii A, máme zde linii B. To come to Christ is to believe in Christ. Přijít ke Kristu znamená uvěřit v Krista. And to never hunger is to never thirst. Nikdy nehladovět znamená nikdy And nežíznit. you see that saving faith is never passive. A vidíme, že spásná víra není nikdy pasivní. Saving faith is never inactive. Spásná víra není nikdy neaktivní. Saving faith is taking that initiative and taking those steps of faith to come all the way to Christ. Ne, spásná víra podniká kroky a jde až za Kristem. In John 7, in verse 37, V Janovi 7:37. to believe in Christ is to drink of Christ. Věřit v Krista znamená pít z Krista. He said, if anyone is thirsty, Žízní-li kdo, let him come to me and drink. ať přijde ke mně a pije.
He who believes in me, Kdo věří ve mne, as the scripture said, from his innermost being will flow rivers of living water. jak praví písmo, řeky živé vody poplynou z jeho nitra. To come to Christ and drink in verse 37 Přijít ke Kristu a pít ve verši 37 is to believe in Christ in verse 38. je to, co znamená ve verši 38 věřit v Krista. Just as you must go to the source of water, Tak jako musíte přijít ke zdroji pitné vody and you must take the water. a musíte vzít z té vody You must actually take hold of the water, a musíte ji opravdu nabrat do své ruky and you must take it up to your mouth, a přivést ji ke svým ústům and you must receive it and internalize a it, spolknout ji a uvést ji do vašeho so that nitra. the water is now on the inside of you. Že ta voda již není vně vás, ale je uvnitř vás. So you must come to Christ, To je ten způsob, který musíte přijít ke and you Kristu. must take hold of Christ Musíte se ho chopit by faith vírou and take him into your mouth, into your soul, a přijmout ho do vašich úst, přijmout ho do vaší duše. and internalize Christ by faith. Aby již nebyl venku, ale aby byl uvnitř And skrze víru. he just said that repeatedly in John chapter 6 earlier. A Ježíš o tom mluvil také v té 6. kapitole. In verse 48, he said, I am the bread of life. Ve verši 48, kde mluví o tom, že on je chléb života. In verse 51 of John 6, he says, V 51. verši 6. kapitoly říká, I am the living bread that came down out of heaven. já jsem ten živý chléb, který sestoupil z nebe. If anyone eats of this bread, he will live forever. Kdo jí z tohoto chleba, bude žít na věčnost. He says in verse 53, Ve verši 53 říká, Truly, truly, I say to you, amen, amen, pravím vám, unless you eat the flesh of the Son of Man nebudete-li jíst tělo syna člověka and drink his blood, a nebudete-li pít jeho krev, you have no life in yourself. nebudete mít v sobě žádný život. And then in verse 54, he who eats my flesh and drinks my blood Verš 54, kdo jí mé tělo a pije mou krev, has eternal life. má život He věčný. says it again in verse 56. Ve verši 56 to říká znova. He who eats my flesh and drinks my Kdo blood jí mé tělo a pije mou krev, abides in me and I in him. zůstává ve mně a já v At něm. the end of verse 58, Na konci verše he 58. who eats this bread will live forever. Kdo jí tento chléb, bude žít na věčnost. Saving faith is likened unto eating and drinking. Spásná víra je připodobněná jezení a pití. You eat Christ, you drink Christ. Jíte Krista, pijete Krista. You eat of his flesh and you drink of his blood. Jíte z jeho těla, pijete z jeho krve. And just one bite will satisfy you forever. A pouze jedno sousto vás uspokojí na věky. Just one sip and you're satisfied forever. Pouze jedno loknutí a budete uspokojeni na věčnost. He is so full of life that but one bite and you'll live forever. On je tak plný života, že stačí jedno sousto a budete žít na And you will věčnost. never die. A nikdy nezemřete. So, saving faith A tak spásná víra is likened unto eating and drinking food and drink. je připodobněná tomu, jako když jíme a pijeme jídlo a pití. Surely you can see and understand that. Zajisté tomu rozumíte. And as you preach, that is an alternative way to communicate saving faith. A když kážete o spásné víře, tohle jsou příklady, kterými můžete prezentovat, That is just straight out of the Bible. které jsou přímo vyňaty z And písma. one thing we learn from this, A jedna z věcí, kterou se z toho učíme, Jesus did not have a memorized, canned approach to evangelism. je, že Ježíš neměl nějaký jeden systém, jednu metodu, kterou by dělal He evangelizaci. met each person right where they were. Ne, potkával každého člověka tam, kde byli. And he expressed the gospel and saving faith in different ways to different people. A mluvil s nimi o tom stejném evangeliu různými způsoby, tak jak mluvil k různým lidem. But it is all the one true saving gospel. Ale bylo to stejné spásodárné evangelium Ježíše In Krista. Matthew chapter 7 in verse 13, V Matoušovi 7:13 Jesus likened saving faith Ježíš připodobnil spásnou víru to entering through a narrow gate. tomu, jako když procházíme nebo vcházíme těsnou branou. And in Matthew 7:13 he says, enter through the narrow gate. 13. verš 7. kapitoly, vejděte těsnou branou. What a picture of saving faith that is. Jak nádherný obraz spásné víry zde máme. Master communicators paint pictures on the canvas of people's minds. Ty nejlepší komunikátoři, učitelé, kreslí nádherné obrazy do myslí lidí, kteří je poslouchají. They don't just tell them the truth,
Není to o tom, že jim pouze řeknou pravdu, they show them the oni jim truth. tu pravdu také ukážou. And that is what Jesus is doing. A to je to, co dělá Ježíš. With all of these different images, Se všemi těmito různými rozmanitými příklady. you must receive me. Musíte mě You přijmout. must come to me. Musíte ke mně přijít. You must eat me. Musíte mě You jíst. must drink me. Musíte mě pít. You must enter through me. Musíte skrze mne vejít. All of these are saying one and the same thing. Všechny tyhle věci nám říkají jednu a tu stejnou věc. Another way he puts it is you must deny yourself Ježíš to na jiném místě zdůrazňuje způsobem, musíte zapřít sami sebe. and follow after Christ. A musíte mě následovat. In Matthew chapter 16 Matouš 16. kapitola. and in verse 24, Ve 24. verši. Jesus said, if anyone wishes to come after me, Chce-li kdo jít za mnou, that means to become a true disciple, to znamená, kdo chce být skutečným učedníkem, následovníkem, which means to become a true believer in To znam- Jesus Christ. to znamená být skutečně věřícím v Ježíše Krista, He must deny himself. musí zapřít In sám oth- sebe. In other words, Jesus will not follow you, you must follow Jesus. Jinými slovy, Ježíš nebude následovat vás, vy musíte následovat Krista. Jesus is not going to hop on into the back seat of your life Ježíš neskočí na zadní sedadlo vašich and životů let you drive your life. a nenechá vás, abyste řídili svůj vlastní No, you život. must deny yourself. Ne, vy musíte zapřít sami And you sebe. must no longer live for yourself. Nesmíte už žít pro sebe. And no longer live for your own ambitions and dreams and A agenda. nesmíte žít nadále pro své vlastní ambice, pro svoji vlastní agendu You a pro must své now vlastní begin to sny. live for his agenda and his ambition for your life. Nyní musíte žít svůj život pro jeho agendu a pro jeho sny a pro jeho plány. And we also see in this very same verse that you must die to yourself. A v tomhletom stejném verši vidíme, že musíme zemřít sami It sobě. must be the end of you. Musí to být konec vás samotných. Because he goes on to say, if anyone comes after me, Ježíš říká, kdokoliv by šel za mnou, he must deny himself. musí zapřít sám And now sebe. here it is, and take up his cross. A slyšte toto, ať vezme svůj kříž. A cross is an instrument of death. Kříž je nástrojem smrti. It was the electric chair of the first century. Bylo to elektrické křeslo prvního století. It was the gas chambers of the first century. Byla to plynová komora prvního století. To take up your cross Vzít svůj kříž was to carry your cross to the execution site. znamenalo, že jste s ním šli na místo popravy, kde vás potom popravili. You have already been condemned and found guilty. Už jste byli odsouzeni, už jste byli shledáni vinnými. And now you're on the dreaded death march A nyní jste na té své poslední cestě na vaše as you popraviště. carry your cross from the site where you've been condemned. Tak jak nesete svůj kříž z místa, kde jste byli prokleti, odsouzeni, You carry it through the streets of the city nesete ho skrze ulice města to the execution site, which is on the outside of the city. až na místo, které je za hranicemi, za hradbami města, kde budete popraveni. And it is a public statement that I have died to self. A je to veřejné vyjádření toho, že jsme zemřeli sami sobě. It is as though I have already been crucified Je to jako kdyby již jsme byli ukřižováni. and my life is over. Můj život je u konce. And now I am living for another, A nyní já žiji pro někoho jiného. the Lord Jesus Christ. Jmenovitě Ježíše Krista. And then another metaphor in Luke 14. Další metaforu nalezeme v Lukášovi You need 14. to have kapitole. all of these bullets in your gun. A všechny tyhle ty náboje potřebujete mít ve vašem revolveru. You need to have all of these arrows in your quiver. Všechny tyhle ty šípy potřebujete mít za vaším opaskem. You need to have everything going for you that you can possibly have. Potřebujete mít všechny tyhle ty úžasné pravdy ve vaší mysli, abyste je mohli As you kázat. stand up to preach the gospel. Tak jak si stoupnete za kazatelnu a So that you kážete. don't just sound like a broken record Sunday by Sunday by Sunday. Proto abyste nezněli jako rozbitá deska, která z neděli za neděli opakuje to stejné, And to just keep stejné. repeating yourself and putting people to sleep. A jenom opakujete to, co už jste opakovali 350krát. You need to know how to say the same thing Potřebujete se naučit, jak říct stejnou věc in multiple and many different ways. nejrůznějšími možnými způsoby. And one of these catching the ear of the listener. Aby každé jedno z nich chytlo ucho toho vašeho posluchače. And in Luke 14, verse 26, V Lukášovi 14:26 he says the same thing yet a different way. Ježíš říká tu stejnou věc, ale opět jiným způsobem. That saving faith Že spásná víra is coming to the place je, že přijdeme do místa, where you hate father and mother and brother and sister. kdy budeme nenávidět svého otce, matku, bratra a sestru. You hate your wife and your children. Kdy budu nenávidět svoji
manželku a své děti. And yes, even your own life. A dokonce budu nenávidět i svůj vlastní život. Or you cannot be my disciple. A pokud to tak nebude, tak nemůžu být učedníkem Ježíše Krista. And we know what he means by that. A my víme, co Ježíš má na mysli. When we look at the parallel passage in Matthew chapter 10. Když se podíváme do té paralelní pasáže v Matoušovi 10, That you must love Jesus Christ my víme, že to znamená, že musíme milovat Krista with such a superior love. tak ohromnou láskou a všechno převyšující láskou, That the love that you have for those whom you love the most. že když potom přijde na lásku, kterou máme pro ty, které milujeme nejvíce na tomto That by světě, comparison tak v porovnání tyto lásky, would appear to be as hate. ta láska vůči lidem bude vypadat jako nenávist. Because you love Jesus Christ so much more. Protože Ježíše milujeme ještě o mnoho více. That Jesus Christ now is number one in your life. Ježíš je nyní číslo 1 našeho života. And you seek first the kingdom of God and his A my righteousness. zaprvé hledáme jeho království a jeho spravedlnost. That you love Christ more than your parents. Milujeme Krista víc než naše That rodiče. you love Christ more than your own wife. Miluješ Krista víc než svoji vlastní And you ženu. love Christ more than your children. Miluješ Krista víc než tvé děti. And here's the death blow. You love Christ even more than you love yourself. A tady je ta smrtelná rána. Miluješ Krista víc než miluješ sám Or sebe. you cannot be his disciple. Jinak nemůžeš být jeho učedníkem. You'll have to go get another line to get in. Budeš si muset stoupnout do nějaké jiné řady a následovat nějakého jiného učitele. Jesus was not trying to enlarge the crowd. Pán Ježíš se nesnažil rozmnožit skupinu svých Jesus was následovníků. sifting through the crowd. Pán Ježíš přibyl jeho He následovníky. was reducing the crowd to those who were true believers. On hledal ty, kteří jsou skutečně věřícími. He wasn't after a big crowd. Nešel po tom, aby měl It was velké množství. It was a big crowd that would crucify him. Ten velký dav, který on měl, byl dav, který ho ukřižoval. He is looking for a handful of gold, silver and precious stones. On hledal hrstku zlata, hrstku stříbra a hrstku drahých He's kamenů. not looking for a crowd full of wood, hay and stubble. Nehledá dav, dřeva, sena a slámy. So you must love Christ more than you love anything or anyone else. A tak potřebuješ milovat Krista víc než cokoliv nebo kohokoliv jiného. That's at the essence of true saving faith. To je, jaká je podstata pravé spásné víry. And if Jesus is just number 2 or 3 or 4 in your life, A pokud Ježíš je pouze 2, 3 nebo 4 tvého života, you have not truly believed in Jesus tak si Christ. skutečně neuvěřil v Ježíše Krista. And he also says you must count the cost. A on také říká, potřebuješ sečíst cenu následování. With true saving faith, there is a counting of the cost. Protože s pravou spásnou vírou přichází také cena And in následování. verses 28 to 30, Ve verších 28 až 30 he says that before you build, říká, předtím, než jdete stavět, you must count the cost. tak potřebuješ sečíst cenu. Now, if you go to a church that preaches the health, wealth, prosperity gospel, Pokud chodíš do sboru, který káže evangelium prosperity a toho, že budete bohatý a zdraví, you're not going to be counting the cost. potom nebudeš sčítat cenu následování, You're going to be counting how much money you're going to have. ne, budeš sčítat to, kolik ti to přinese You're věřit going to be counting Ježíše. how much success you're going to have. Budeš sčítat, kolik úspěchů budeš mít, že seš tady v tom Ježíšově And hnutí. that's another reason why it's a false gospel. A to je další důvod, proč hnutí víry je falešným evangeliem. Because with a true saving gospel, Protože pravé you're evangelium, going to have to count the cost. v něm musíš sečíst cenu. Because you're going to face opposition. Protože budeš čelit opozici. And you're going to face persecution. Budeš čelit pronásledování. And Jesus said, I've not come to bring peace. A Ježíš říká, já jsem nepřinesl mír. I've come to bring a sword Já jsem přinesl meč. and to separate a man from his father. Já jsem přišel oddělit syna od jeho And otce. to separate a daughter from her mother. Přišel jsem oddělit celou od její And matky. he's come to bring a sword that A separates Ježíš přinesl meč, který rozděluje relationships vztahy, and true believers from false believers. který odděluje skutečné věřící od falešných věřících. It's a part of counting the cost. A to všechno je součástí toho spočítat cenu And následování. while we're in this Luke 14 passage, A když už jsme v Lukášovi 14, in verses 31 and 32, ve verších 31 a 32, he compares true saving faith vidíme, že Ježíš porovnává pravou spásnou víru with surrendering unconditionally to Jesus Christ. s tím, když se bezpodmínečně podřídíme Ježíši Kristu. He says in verse 31, Ve verši 31. or what king, Nebo táhne-li nějaký král, when he sets out to meet another king in battle, aby se s jiným králem střetl ve válce, this first king is everyone to whom he was speaking in the large crowds.
Tak tenhle ten první král je ten, o kterém mluvil. Those who were just swept up in the crowd movement. Tenhle ten král, o kterém on zde mluví, to jsou pouze ty lidé, kteří ho následují, protože budou mít jídlo zdarma. Who had never come to hate their mother and father. To jsou lidé, kteří ho následují, kteří nikdy nebudou nenávidět svého Who otce had nebo never come matku. to hate their own life. Nikdy nebudou nenávidět svůj Who had vlastní never život. counted the cost. Nikdy nespočítají Who had cenu. never taken up a cross. Nikdy nevemou svůj kříž. So Jesus likens them to a king. A Ježíš je přirovnává ke You're králi. used to running your own life. On jim říká, vy jste vedli svůj vlastní život. You're used to ruling the affairs of your own life. Vy jste vládli svému životu. When he sets out to meet another king, Ale když se střetne s jiným králem, this other king is the king giving this parable. a tenhle ten druhý král je tím králem, který nám říká toto podobenství. This second king is the king of kings. Druhý král, kterého zde máme, je králem králů. He is the Lord of lords. On je pánem pánů. And he says that you're going to meet in battle. A on říká, ten první král, vy se střetnete s druhým králem mnou a bude to válka. There is coming a confrontation. Přijde bod zlomu, přijde bod střetu. There is a gathering storm on the horizon, Je bouře, kterou vidíme na in which horizontu. this king will meet the other king in battle. Tyto dva králové se střetnou uprostřed bitvy. And so he says in verse 31 A tak ve verši 31 říká, that this first king, že ten první král, if he will not sit down and consider whether he is strong enough což si napřed nesedne a nerozváží, je-li schopen with to 10,000 zvládnout, men z 10 to 000 encounter the one coming against him with 20,000 men. utkat se s tím, kdo proti němu přichází z 20 This 000. is not a fair fight. Tady to není vyrovnaný souboj. This first king only has 10,000 troops. První král má pouze 10 000 vojáků, But the second king has vast numbers of armies. ale druhý král má daleko více vojáků. And this second king is Jesus Christ. A tímto druhým králem je Ježíš Kristus. The first king is the ones to whom he is speaking. Prvním králem jste vy a ti, And so he kterým says Ježíš this mluví. first king needs to sit down and count the cost of going into battle with the second king. A tak ten první potřebuje zvážit, co se odehraje v té bitvě, když přijde Verse 32. druhý král ve verši 32. Or else while the other is still far away. Jestliže ne, pošle poselstvo, dokud je ten druhý král Meaning, ještě daleko. He's coming, but he's not yet arrived. Přichází, ale ještě nepřišel. He sends a delegation A tak vypraví posla and asks for terms of peace. a ptá se na podmínky míru. And you know what the terms of peace are? A víte, jaké jsou podmínky míru? That you must hate your father and mother and brother and sister and yes, your own life. Podmínky míru jsou, musíš nenávidět svoji matku a svého otce a musíš nenávidět dokonce svůj vlastní život. The terms of peace are you must deny yourself and take up a cross. Podmínky míru jsou, musíš nenávidět sám sebe a musíš vzít svůj kříž. The terms of peace are non-negotiable. Podmínky míru, o těch se nesmlouvá. The lesser king does not issue the terms to the greater king. Ten nižší král nepřináší podmínky míru vyššímu králi. The greater king issues the terms of surrender to the lesser king. Ne, je to ten vyšší král, který říká podmínky míru nižšímu. And the terms are the absolute surrender of your life. Podmínky míru jsou naprosté vyprázdnění tvého života, naprosté podřízení se. Otherwise I will slaughter you. Jinak tě smetu z povrchu zemského. And so this metaphor for saving faith, A tak tato metafora pro spásnou víru as we call people to surrender to King Jesus je o tom, že voláme lidi k tomu, aby se podřídili králi Ježíši. and to lay down their life before him Aby položili své životy před ním. and to give up their life to him completely Aby se vzdali svých životů, aby je odevzdali jemu. because he is the King of kings Protože on je král králů and the Lord of a lords. pán pánů. There's others that I can go through, but I think you've got the point. Mám tady ještě další příklady, ale myslím si, že v tenhle moment je to The již jasné. Bible represents saving faith Písmo nám ukazuje spásnou víru in multiple different ways, nejrůznějšími možnými způsoby. with different metaphors and different analogies. Nejrůznějšími metaforami, nejrůznějšími analogiemi. And there's more that you and I could add to this list. A je zde daleko víc věcí, které bychom našli. But I tell you what we see here, my friend. Ale chci vám říct, drazí přátelé, co zde vidíme. There is no easy believism. Není zde žádné jednoduché věření v Ježíše. And there is no cheap grace. Není zde žádná laciná milost. And it is a monumental thing for a person to commit their life to Christ. Odevzdat svůj život Ježíši je monumentální věc. And it's not something to be entered into lightly. Není to něco, do čeho vstupujeme bez zvážení. And it's possible to pray a prayer A je možné se modlit nějakou modlitbu, and to walk an aisle jít uličkou až dopředu ke kazatelně, and be baptized být pokřtěn, and to join a church. stát se součástí místního sboru But you have never surrendered your life unconditionally. a přesto nikdy bezpodmínkově
neodevzdat svůj And you život have never Ježíši. truly eaten of his flesh and drunk of his blood. A nikdy skutečně nejíst jeho tělo a nepít jeho krev. And you've never come to the place where you love Christ more than anything or anyone in this world. A nikdy nebýt v životě v momentě, kdy milujeme Krista víc než cokoliv, co tenhle ten And svět so it's important nabízí. as we preach the gospel A tak je to důležité, když kážeme evangelium, that we call people to come die to self, že voláme lidi k tomu, aby zemřeli sami sobě, that they might live for Christ. proto, aby mohli žít Kristu. So, it's a message about God. Máme zprávu o Bohu, It's a message about man. evangelium je zprávou o člověku, It's a message about Christ. zpráva o Kristu, And it is a message that demands a response. je to zpráva, která vyžaduje reakci, Think of odpověď. those four categories. Přemýšlejte o těchto 4 kategoriích. And as you think of Christ, A jak přemýšlíte o Kristu? think of his eternal deity. Přemýšlejte o jeho věčném božství. Think of his virgin birth, Přemýšlejte o jeho narození z Panny, his sinless life, o jeho bezhříšném životě, his substitutionary o death, jeho zástupné oběti, his bodily o resurrection, jeho tělesném vzkříšení, his present enthronement at the right hand of the Father, o skutečnosti, že nyní sedí na trůnu po pravici Boha Otce, his imminent return back to this earth. o tom jeho neskutečném návratu na tuto zem. All of this is a part of preaching the gospel. Všechny tyto věci jsou součástí kázání And evangelia. also think of what he accomplished in his death upon the A cross. přemýšlejte o tom, čeho dosáhl svojí smrtí na kříži. He propitiated the righteous anger of God towards those who would believe. On nás usmířil s Bohem, on uspokojil Boží hněv vůči nám, kteří jsme byli v hříchu. Propitiation means to satisfy the anger of God. Uspokojil Boží hněv. It means to appease the righteous anger of God. Přinesl pokoj tam, kde pokoj nebyl. That is why there is now therefore no condemnation for those who are in Christ Jesus. A to je proč písmo říká, že nyní již není žádné odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši. And all the judgment and all the wrath of God that was deserving me fell upon Christ. A veškerý hněv, veškerý soud, který byl shromažďován pro mě, byl uvržen na Krista. We also preach the reconciliation that comes through My Christ. také kážeme usmíření, které přichází That skrze at the Krista. cross Jesus took God who is holy in one hand Že Ježíš Kristus, který byl na kříži, na jedné straně vzal svatého Boha, and sinful man in the other hand. do druhé ruky vzal hříšného člověka And he has brought the two together. He has reconciled the two together. a tyto dva přivedl dohromady a usmířil je. But you can only reconcile enemies. Ale můžeš pouze usmířit nepřátele. You can only reconcile those who are at enmity with one another Můžeš pouze usmířit ty, kteří proti sobě bojují, and who are at war with one another kteří jsou ve válce jeden proti and are in druhému, disagreement with one another. kteří spolu nesouhlasí. And Jesus has now reconciled the two parties together. A Ježíš nyní tyto dvě strany usmířil. So we preach propitiation. A tak my kážeme Kristovo We usmíření, preach reconciliation. my kážeme to, že nás přivedl dohromady k Bohu, We preach redemption. my také kážeme vykoupení z hříchu, That at the cross, že na kříži Jesus shed his blood Ježíš prolil svou krev and he bought us out of the slave market of sin. a vykoupil nás z otroctví hříchu. He laid down his life for us Položil svůj život za nás and he purchased our a salvation. koupil nám spasení. He paid the price for the wages of our sin. Zaplatil cenu, která byla potřeba zaplatit za naše hříchy. And so now therefore we belong to him. A proto nyní patříme jemu. We have been bought with a price. Byli jsme koupeni cenou. We no longer belong to Již ourselves. nepatříme sami sobě. And we no longer belong to a life of sin. Již nepatříme životu hříchu, For he has redeemed us out of that slave market of sin. protože on nás vykoupil z And hříšného we are no způsobu longer života. slaves of sin, Již nejsme otroky hříchu. but now we are slaves of Jesus Christ. Nyní jsme otroky Ježíše Krista. Everyone is a slave. Každý člověk je Either a otrokem. slave of sin or a slave of Christ. Buď jste otrokem hřícha, nebo jste otrokem Either we Krista. obey sin or we obey Buď Christ. posloucháte hřích, nebo posloucháte Krista. But no one is free to live however they want to Ale live. nikdo není svoboden, aby žil, jak si sám zlíbí. And so as we preach the gospel, A tak když kážeme evangelium, this just needs to flow out of our mouth. tohle jsou věci, které musí velice jednoduše That in a vystupovat z našich moment úst, we can make a beeline to the cross abychom v jeden moment mohli namířit naší cestu ke kříži and preach these great doctrines of salvation. a mohli kázat tyto jedinečné doktríny spasení. And there is so much more that I could say. A je daleko víc věcí, které bych mohl říct. But I can tell by looking at you, you need some rest. Ale vidím ve vašich tvářích, že potřebujete malou pauzu.